Senior festival v Popovicích má už 3letou tradici. Každý rok se v místním amfiteátru snaží připravit pro starší spoluobčany den plný her, zábavy, ale i poučení. Naši seniori Popovští jsou velice aktivní. Já fakt prostě s nima spolupracuju strašně ráda, podporuji, jo, všechny složky chodí na akce a jsou opravdu aktivní. Takže proč pro ně neudělat, jo, ten den, který by byl jenom jejich? Samozřejmě pokud sem přijdou rodiny s dětmi, o to líp. Kulturním vystoupením oživili Popovický festival mažoretky Emča z Vlčnova, Sokolové z Uherského Hradiště a Dechovka Madet. Kromě zábavy ale došlo i na praktické rady hasičů nebo záchranářů. Slyšíme to dnes a denně, ty problémy prostě seniorů, kteří jsou, otevřou, podepíší smlouvu a tak dále. Takže od toho tady máme, spolupracují s náma složky integrovaného záchranného systému, hasiči, je tu přítomná nemocnice Uherské Hradiště, BESIP a další složky, které vlastně by je mohly trošičku poučit, trošičku navést, vysvětlit jim, jak se chovat, jo, co pořešit vlastně v rámci toho běžného života. Zlatým hřebem dne byla soutěž v petang. Závodit přijeli týmy z Kroměříže, Ostrožské Lhoty nebo Hluku. S tím Popovickým jich bylo celkem 8. I když dorazili z různých míst, jedno měli společné. Já jsem si dělal tady průřez mezi něma a je velice příjemné, že nikdo z nich to nehrál zatím jako soutěžně nebo nějak, že to možná zkoušeli. Někteří řekli, že četli jenom návod, takže jsem velice zvědavá, jak to dopadne, ale zase je to o zábavě, je to o tom prostě, aby si to odpoledne užili. Soutěž se ale neodehrála přesně tak, jak by si organizátoři i závodníci přáli. Stejně jako loni nakonec senior festivalu nepřálo počasí a silný déšť přesunul celý program z amfiteátru pod střechu.